Já vás vítám v dalším tutoriále pro 3D Studio Max a dnešním tématem je modelování fotbalového míče. Já abych tady většinu tutoriálu neprokecal, tak se budu snažit to všechno urychlit, takže pustíme se rovnou do práce. Já jenom řeknu několik málo slov k úvodu do modelování. Vždycky základem každého modelu je nějaký primitivum. To znamená, vy když si budete chtít vytvořit třeba model lidské hlavy, tak si vytvoříte primitivum box. Tohle to jsou primitiva, které najdete pod create, geometrie, standardní primitiva, pak je tady ještě nabídka extended primitives, ale my zatím zůstaneme u těch standardních primitiv. To znamená, základem každého modelu je nějaký primitivum, který vy pomocí nějakých těch modelovacích technik, modifikátorů a různých funkcí tohoto programu přetváříte do toho výsledného modelu. Takže tohle je jakýsi polotovar, který vy prostě nějakým způsobem opracujete do toho výsledného vzhledu. No a my pro model takovéhohle míče použijeme primitivum headera, který najdete pod extended primitives a najdete ho tady. Takže tohleto je náš výsledný model, takhle to bude vypadat. Já si ho prozatím zmizím, takže hide selection, vrátím si ty původní 4 výřezy, tady si akorát zapnu mřížku zpátky a ještě si tady zapněte určitě edit face, aby jsme tady viděli i tu mřížku toho modelu. Takže vytvoříme si teďka primitivum headera. Takže kliknete si na headera a přesně do prostředku tady do toho křížku, ty mřížky, tam kde se spojují ty osy, kliknete a táhnete a vytvoříte libovolnou velikost. Takhle to u vás asi původně vypadat nebude. Já mám zachovaný proporce a nastavení z předchozího modelu, takže to bude vypadat takhle. Já si akorát přehodím barvu na shadow. Ta header teda v původním provedení vypadá takhle, je to jakási zrcadlová pyramida, diamant, nebo jak se to dá nazvat. Těch nastavení, jak to primitivum má zpočátku vypadat, je tady celkem 5, takže teď jsme tady v módu tetra, pak je tady cube, octa, dodec, icos, což budeme používat pro ten balon, pak je tady třeba taková hvězda a druhá a podobně. Takže my použijeme tady ten mod, respektive nastavení tady to dodec icos a u toho p tady změníme číslo na 0,37, což nám vytvoří 5 a 6 úhelníky, který nám dávají vlastně základ těch švů a hlavně té struktury toho fotbalového míče. Takže to je k tomu primitivu všechno a my už se převedeme do módu polygonálního modelování. Takže kliknete na ten objekt pravým tlačítkem myši a dáte Convert to Editable Poly. Editable Poly už jsme používali v tutoriálu na animaci, když jsme chtěli text rozbit na jednotlivý písmena, tak aby jsme s něm mohli samostatně manipulovat. Jo, protože normálně, když byste chtěli třeba otočit, třeba tím písmenkem, tak jste vzali rotační nástroj, ale rotovali jste celým tím textem, ale pomocí tady tohohle módu v Editable Poly jste jednotlivý ty písmena rozdělili na samostatný objekt, takže jste mohli s každým hýbat zvlášť. No, takže tohle bylo jenom takový připomenutí. Tady o tomhle by se dalo kecat strašně dlouho. Co tady tyhle ty módy jednotlivě znamená, já jenom v rychlosti řeknu, aby se si uvědomili, co tyhle ty ikonky znamenají, kromě téhle to už jsem zapomněl. Takže element. Element se používá, nebo nepoužívá. Element je v tomto případě momentálně celý tato primitivum headera. Jo, není to nějakým způsobem rozdělený, takže vy to nemůžete teďka rozdělit na třeba 2, 3, 4 části. Pak je tady tenhle ten čtvereček, což je polygon. Polygon je
celý tady tenhle ten šestiúhelník nebo tady ten pětiúhelník. Jo, takže když si kliknete, tak to červený, to vám zvýrazňuje to, co máte označený, takže to červený je polygon. Tohle to jsem říkal, to jsem zapomněl, už mám špatnou paměť na takové věci. Pak je edge, čemu se tady v 3D programu říká hrana, a hrana je tady tohleto. Tady vždycky tahleta, jako kdyby přímka v tom jednom polygonu. Takže tohleto je hrana a pak jsou tady vertexy, čili vrcholy, a vrchol je prakticky tady ta špička, tam, kde se protínají nebo spojují ty polygony. Jo. Prostě je to každá tady tahleta tečka, vrcholy. A vy, když jste v tomto módu, tak můžete s každým tím vrcholem už manipulovat. Takže vy už teďka třeba to deformujete nebo nějakým způsobem upravujete vzhled toho primitiva. Když chcete upravovat polygony, tak se přepnete do polygonu a hýbete s celým polygonem. A zároveň samozřejmě ten pohyb, ta deformace závisí na těch ostatních. Taky můžete hýbat, nemusíte hýbat jenom s jedním, můžete si vybrat jich třeba víc, jo, takže to si všechno můžete vyzkoušet. A my použijeme teďka, tady se přesuneme do módu Edges, označíme všechny, takže všechny si je označte, takže takhle, a vybereme možnost split, kterou jde tady, takže označit a možnost split. A když se teďka najdeme zpátky a přepneme se do módu polygonu, tak když se teďka všimnete, tak my už teďka tenhle ten polygon můžeme z toho primitiva vytáhnout úplně pryč, což předtím nešlo. Viděli jste, že já jsem hýbal, respektive jsem to spíš deformoval, natahoval jsem to, teď už můžu ten polygon normálně vyjmout pryč. Což právě způsobila ta funkce split, to znamená, že jsme jako kdyby vytvořili, nebo každý ten polygon jsme jako kdyby vyřezali zvlášť z toho modelu, nebo nevím, jak bych to líp popsal. A to je pro tuhle chvíli vše. Ještě si to znovu označíme a vybereme modifikátor Tessellate, ty najdete tady dole, takže Tessellate. Pokud máte zapnout tuhletu funkci, tady to Edit Face, tak víte, že se nám to ještě více rozpolygonovalo. To znamená, že původně jsme tady, tohle to byl jeden polygon a teďka se z toho polygonu stalo nových 6 polygonů, takže tohleto je už další polygon. A my vybereme tady u toho modifikátoru Tessellate, vy tam budete mít standardně tohle, já tady mám opět zachovaný ty proporce z té předchozí práce, takže polygons, a tady u toho iterations dáte hodnotu 2. Teďka dáme sem další modifikátor a to je Spherify. Teď najdete tady. Takže musíte mít zase všechno označený. Když se to teďka vyrendrujeme, tak to vypadá takhle. A momentálně sem dáme další modifikátor a to je Edit Poly. Což je od pohledu totožný modifikátor jako Editable Poly nebo nástroj jako Editable Poly. My máme teďka všechno označený. Přesuneme se do módu polygonů. Teď to máme všechno označení, to poznáte podle toho červeného zbarvení v mém případě. Sjedete tady dolů a půjdeme do nastavení Bevelu. Nekliknete na něj, ale kliknete semka. Pokud máte starší verze, já mám 2012, tak ve starších verzích tak tam je normální tabulka. Tady ve 2012 se to změnilo na takovýhle samostatný panely. Takže nás tady zajímá výška a to mi dáme 0,8, což už prakticky teďka získalo ten vzhled toho fotbalového míče. Akorát je to všechno moc hranatý, pak to ještě nakonec všechno vyhladíme. Takže u výšky dáme 0,8 a za oblení tady dáme 0,5, ale zápornou hodnotu, takže minus 0,5.
ve 2012 se dáme plus a odfajfkneme to. Normálně v těch starších verzích tak tam dáte klasicky OK a mělo by to všechno fungovat. Takže takhle to vypadá teďka. Teď už stačí si jenom ten model trošku vyhladit, takže opět to všecko označíme a dáme se modifikátor Mesh Smooth. Když si to opět vyrendrujeme, tak vidíte, že tady už máme vyhlazený ten model do finální podoby. Ale můžete si všimnout, že nám tady vznikly tyhle ty hluchý místa. To ve skutečnosti není polygon, to je skutečně prázdný, není ničím nevyplněný místo. A my když tady v tom modifikátoru Mesh Smooth změníme tady tu metodu, to Subdivision metod, z Norms na buď Quad Output, po případě Classic. Uvidíte, co vám bude vyhovovat, ono to vypadá po každý jinak, záleží taky, jak nastavíte ty parametry, třeba u toho bevelu v tom edit poli, takže buď Classic nebo Quad Output. Vždycky si to přerendrujte, mně se třeba jednou podařilo, že to vypadalo tady v těch škvírách, jako kdyby tam byly švy nějaký, takže nevím, jestli to byla prostě nějaká náhoda. Každopádně vám to zacelí tady tyhle ty prázdné díry, které tam vznikly. Takže já změním na to Quad Output a momentálně už se můžeme přesunout zpátky do Editable Poly, takže označíme model, klikneme pravým, dáme Convert to Editable Poly. V tuto chvíli si můžeme vypnout už tady ten vzhled, takže vypneme si to Edit Face, aby nás tady zbytečně už nerušilo. Můžeme se teďka klidně přepnout, aby jsme měli ten celkový, tu perspektivu přes celý obraz, přes celý ten program, takže máme teďka jenom jeden výřez maximalizovaný a vezmeme si Mod Element, kliknete vedle a teď vybereme ty prakticky tady tyhle ty pětiúhelníky, na kterými naneseme materiál černé barvy, takže teď už vlastně pracujeme na tom samostatném zbarvení toho balónu. Takže označíme všechny ty pětiúhelníky, takže takhle přes CTRL, když budete držet CTRL a tady tou orbitou se budete otáčet kolem toho modelu, po případě pokud umíte zkratky, tak můžete i takhle, to je na vás. Takže označíme všechny ty pětiúhelníky, které budou ve finále černé barvy. Takže takhle, pak si to ještě musíme zkontrolovat, jestli jsme to označili všechno. Já doufám, že jo. Vypadá to, že máme všechno označený. Tak, teď si vyvoláte materiál editor, takže buď tady přes to tlačítko, po případě přes klávesu M. Já už tady mám nějaký materiál zase z toho předchozího balónu, takže kliknete si na volný slot, shader necháte na blin, difuzní barvu dáte úplně černou, OK. A tady k specular level dáte na nějakých 50 a glossiness, čili nějaká less glossed na 25. A vy když máte vybraný tyhle ty polygony, tak buď ten materiál takhle ručně nanesete na to označený, anebo můžete použít tady to tlačítko Assign Material to Selection, to znamená, že vy přiřadíte ten označený materiál označeným elementům, označeným objektům a podobně. Takže použijte tohle, po případě to tam teda ručně přetáhněte a když už si to vrendrujeme, tak tady máme ten balón s těma černýma, s tím černým vzorkem. Teď ještě vytvoříme jakousi bílou nebo nějakou našedlou barvu. Takže prázdný slot, shader necháme opět na blin,
Tady dáme nějakou bílou, po případě šedou barvu, jak chcete. A opět stejné nastavení, takže level 50 a glossiness 25. Ještě jsem zapomněl říct, že teďka si obrátíme tu selekci, takže buď by se to mohli udělat ručně, to znamená označili byste všechny, kromě těch černých puntíků, ale pokud si chcete urychlit práci, tak když dáte zkrátku CTRL a měkký I, tak se vám obrátí ta selekce na tom objektu a když teďka dáme opět tu ikonku tuhle, tak přiřadíme ten materiál zase tomu té selekci, takže když si to vyrendrujeme, tak to vypadá takhle. No a to už je vlastně všechno, takže vypneme se zpátky z toho módu a tohle už je teda ten vlastní model toho míče. Takže myslím si, že celkem věrohodná kopie. Já se budu těch tutoriálů snažit udělat víc třeba na to modelování, na různé typy těch objektů, aby jsme se tady s tím trošku zblížili. Já se to teprve učím, takže stejně jako vy. Takže doufám, že se vám tutoriál líbil, že jste objevili něco nového a třeba u příštího tutoriálu zas čau.